Bohužel jen málo lidí v této zemi, a to včetně politiků a novinářů, si uvědomuje, že k dnešnímu dni je spravedlnost v České republice velmi obtížně vymáhatelná. Justiční zločiny jsou u nás spíš samozřejmostí než výjimkou a konkrétní případy po desítky let dokumentuje a řeší právě spolek Šalamoun. Soudy a státní zástupci nejenže dělají chyby, ale často zcela záměrně zatajují důkazy, falšují zápisy, odmítají svědectví a důkazy, které by vyvrátily jejich konstrukce. Chyby dělá každý z nás a každý z nás se může třeba i zbláznit. Ale každý by měl nést osobní, hmotnou a trestní odpovědnost za svoji práci a to je princip, který my prosazujeme u všech dodnes privilegovaných skupin. Pokud justice spáchá justiční zločin, nelze to omluvit nejčastěji používanou větou, že to je právní názor. Děkuji v této souvislosti Ministerstvu spravedlnosti, že na systémových změnách po nástupu naší nové vlády pracuje a děkuji také kolegům z ústavně právního výboru, že práci na cestě k vymahatelné spravedlnosti podporuje. Demokracii charakterizuje právo na spravedlnost pro každého občana. Děkuji vám všem, kdo naši cestu ke spravedlivé demokracii vyšlapáváte. Vím, že to je cesta hodně trnitá, které se vyvolení zuby nehty brání a bránit se taky budou. Děkuji nejen za sebe, ale také za oběti justičních omylů a zločinů a také za oběti zločinců, protože neprávem odsouzený znamená také fakt, že někde běhá nepotrestaný zločinec.